Ahoj přátelé, zdravím vás u 86. dílu Majkláčovy pitevny, pořad, kde pitváme singly a videoklipy českých klubových kapel. Vy je posíláte, já je poslouchám a tady ve spolupráci s naší komunitou Majkláčovy pitevny, tady spoustou bdělých párů uší je hodnotíme. Mě uslyšíte přímo tady ve videu, ostatní to píšou tady pod nás, pod livestream do chatu, který věřím si můžete přečíst i ze záznamu, takže mrkněte i na chat tady pod tím livestreamem, pod tímhle videem, protože se tam objevuje spousta feedbacku od dalších fanoušků a milovníků české klubové scény. Takovým, dalo by se říct, malým sponzorem dnešního dílu je kapela Trigonum Mortis, jak můžete vidět. Dostal jsem od nich tady to parádní tričko, jenom nevím s tím Lkem, jestli jsem to trochu nepřepísk, jestli to nemělo být XLko, tak to mám dneska trošku slim fit. Ale cítím se v něm dobře, je to dobrý matroš, takže z toho mám docela, je mi v něm příjemně, není to problém. Takže děkuji Trigonum Mortis, což je vynikající Black Death z Vysokýho Mýta. Jestli máte rádi death metal, nebo obecně temnej death metal, tedy Black Death, tak je určitě poslechněte jak na Benzonu, na Spotify, na YouTube, všude je najdete a stran zvuku, aranžma, riffů obecně, i ta kompozice, všechno je u téhle kapely skutečně na nadprůměrný úrovni. Takže jestli pořádáte třeba Black Deathový akce, tak na ně mrkněte a zkuste si je někdy pozvat. Pokud jste jenom fanoušci, tak jim dejte nějaký poslech na jedný z těch platform, který jsem zmínil, protože si prostě myslím, že za to stojí. Jsou fakt dobrý a neříkám to proto, že tady je budu dneska propagovat celý večer, celý pořad tady jejich tričkem, ale protože si to skutečně myslím. A věřím, že jsem je snad i chválil nějaký z posledních piteven. Takže to máme Trigonum Mortis na začátek, Black Death z Vysokýho Mýta. A teď už se můžeme podívat na naší dnešní desítku, kterou otevře projekt Dashi Stardust z písní Unreal. Poslala nám ji Jana Netík, která teda jsem zjistil je bookerkou, možná částečně i manažerkou, ale hlavně teda bookerkou tady toho projektu, takže není to úplně člen kapely, není to úplně tvůrce videoklipu, ale když je to někdo z toho nejužšího týmu té kapely, tak to pořád to beru tak, že se to dá ještě tolerovat, ale přesto vás prosím, primárně posílejte klipy vy, kdo v nich účinkujete, kdo tam hrajete, nebo kdo jste ho natočil, protože se mi párkrát stalo, že potom jsem si slíznul nějakou kritiku, že poskytuju muzikantům nevyžádaný rady a že co se jim do toho motám, protože to prostě poslal třeba jejich fanoušek, jo, nebo někdo přesně vydavatel, nebo prostě manažer a kapele to neřekl, tak proto se tomu snažím trošku vyhýbat. Ale tady u Jany Netík jsem nějak si řekl, že to není úplný porušení podmínek pitevny, takže akceptuju a pojďme si dát. Ježiš, počkejte, tady já mám You, ale tady má být Unreal, tak to je chyba, tak možná, jo. A tady mám připravený Unreal od Dashi Stardust, tak si to pojďme dát. Myslím si, že to bude na start taková příjemná pohodička, která nás trošičku dostane do vibe a začneme si trošku groovovat a bude to moc fajn. Dejte si nějaký dobrý drink, protože tohle je taková kavárenská písnička. Vidíte, ona taky má kafe. Fire in your eyes bring shivers on my skin. An ocean song. Unreal.
zvláštní, jako zvláštní ta kytara v tom refrénu, co tam nastoupila. Asi bych, kdybych byl producentem téhle nahrávky, asi bych do toho šťoural. Asi bych nutil toho kytaristu to zahrát trošku jinak. Ten zvuk té kytary bych malinko zkusil nějak pojmout jinak. Nevím, je slyšet, že to hraje někdo, kdo umí hrát. Jo? Nějaký feeling to má, má to rytmus, intonuje to. Ale z nějakého důvodu mi to přišlo, že to není tak úplně jako v souladu s tím, co se tam děje. A takhle na první poslech ještě jsem nestihl zanalyzovat, čím to je vlastně, abych to dobře popsal. Ale prostě ta kytara se s tím zbytkem trochu pere. Možná to je, že ta kytara malinko swinguje, jo, ty akcenty trošku posouvá mimo ten standardní beat, který slyšíme pod tím, který vlastně je až strojově rovnej a přesnej. A možná proto ta swingující, houpající se rytmicky trošku uvolněná kytara tam vlastně dělá malinko neplechu. Jo? Dovedu si představit nasekaný, vyeditovaný kytary jak v Daft Punk. Jo? Ty by tam třeba fungovaly určitě dobře, ale tohle nějak by to tam neštimuje. Něco tam je špatně. Jo, prostě, když poslouchám, co tam dělá kopák a co dělá ta kytara, kde má kytara akcenty, kde mají bicí akcenty, tak si myslím, že groove v bicích je dobrý, kytarový riff je dobrý, ale dohromady jim to nefunguje. Jako kdyby jste prostě nechali nahrát kytaristu nějakou takovouhle jazzo-funky, takovýhle lick, takovýhle riffek a on by to prostě nahrál jenom na metronom a pak jste to prostě prdli přes tady ten beat a doufali, že to vlastně bude fungovat, ale z mýho pohledu to prostě nefunguje. Nezní mi to jako, že ty lidi spolu jsou v jedné místnosti a skvěle se naladili na stejný groove. Tak prostě to z toho necítím. Pojďme dál. Makes me wanna breathe more and more and more. Everyone's gotta live in my fantasy. Everyone I can reach in real reality is killing me with so many batteries. Let's keep everything unreal. No hele, tohle prostě, to je těžký, jo. Mně se líbí, že v téhle skladbě není moc použitýho autotunu. To je mi sympatický. Ale na druhou stranu, jak jsme zvyklí, a naše uši už jsou zvyklí, tak strašně vnímat tu dokonalost těch postprocesingů a editací a postprodukcí, že cokoliv, co prostě není úplně dokonale přesně in tune, jak se říká anglicky, tak působí vlastně víc falešně než kdy dřív. Jo. A tady bohužel to je zrovna ten moment, kdy teda tohle to skutečně mě třeba zatahlo za uši. Jo. Poslouchejte to Unreal, jak to vytáhne nahoru, tak tam skutečně ta intonace trošku hapruje a myslím, že to není úplně správně, že takhle to jako nechtěla. No, bohužel, je to tohle je to škoda. Tohle prostě producent měl odchytit a říct, hele, je to skvělý, že jsi to chtěl zaspívat jen v podstatě bez úprav, ale tohle to za mě už je prostě příliš mimo. No. Tam už to skutečně je falešně. Na druhou stranu musím určitě dát palec nahoru za tu filmařskou práci tady v tom videoklipu, jak kompozice, jak světla,
střih, vlastně i ten herecký výkon. Já neznám zpěvačku Dashi Stardust, takže nejsem si 100% jistý, jestli tohle je Dashi Stardust, anebo to je zpěvač, nebo je to herečka, kterou najeli pro ten videoklip. Ale řekněme, že je to ta zpěvačka. Není lehký zahrát vibe. Jo. Sedíte na baru, popijete kávu a teď vám režisér řekne, tak a teď zahraj očima to, že jsi zasněná, někdo tě v tom klubu trošku zajímá, ale nechceš tím směrem koukat a představuješ si, co byste spolu ten večer mohli zažít a víš, že by to bylo něco moc příjemného. Tak, kamera, akce a jedem. A vy to musíte nějakým způsobem zahrát. Pro herce brnkačka, prostě to je úplně běžná věc, který herec prostě mu to přepne v hlavě a rovnou to úplně přesně zahraje, že všichni diváci přesně ví, co se mu honí hlavou. Ale u těch muzikantů, kteří nejsou školení herci, tam je to často docela triky. A dost často se děje, že český videoklipy působí tak hrozně prkeně a amatérsky, právě protože v nich hrají neherci. A tady bych chtěl teda pochválit Dashi Stardust, jestli je to ona, jestli to není najatá herečka do toho videoklipu. Ale pokud je to ona, pokud je to skutečně zpěvačka z toho projektu, jakože typuju, že je, tak jí chválím za to, jak hezky se umí usmát, jak hezky se umí podívat do kamery. A že i když je to vlastně poměrně statický, dlouhý záběr, tak jak ho umí unést a vlastně ho jako zaplnit tou řečí těla, a to je fakt strašně těžký, tady se to povedlo. Everyone's gotta live, everyone I can reach, reality's killing me, let's keep everything. Everyone's gotta live in my fantasy, everyone I can reach in real, reality's killing me with so many boundaries, let's keep everything. No, škoda, tady cítím malinko rozpor mezi tím hudebním aranžma a tím vizuálním vykreslením, protože, třeba tady v těch záběrech, kde dochází k takový jako, jsou takový trošku slow motion různý taneční kreace, takové choreografie, tohle. To perfektně ladí s tou hudbou, jo, tady prostě nám spadne ta hudba do takový jako víc vyčileného downtempa. To si úplně přesně říká o tyhle záběry, to úplně v pořádku, ale pak se rozjede v uvozovkách refrén, říkám v uvozovkách, protože ten refrén se vůbec nerozjede, tam vlastně nedojde k žádný velký dynamický změně, ale najednou jako v klubu je party, jo, a prostě mě nesedí jako ta party v klubu k té hudbě, protože tahle hudba vůbec nevybízí k nějakým velkým jako party, kdy teda tady tohle, jo, klub prostě plný lidí. Baří, jo. Jo, tamhle prostě kluk hází vlasama, ale to vůbec nedává smysl. Prostě ne, podle mě neexistuje jako vystoupení tohoto typu takovýhle písničky, kde by nějaký tady 25-letý kluci házeli vlasama, jo. Protože to je úplnej chill, jako tam přesně to mělo být úplně na pohodu, kde jenom ty herci stojí a jen tak se jako pohupují a dokážou dobře navnímat tu hudbu a dokážou vlastně dobře vychytat míru té choreografie do té písničky. Takže tady na to dávejte taky pozor. Jo. Já vím, že je docela chytlavý, docela catchy použít plný klub lidí, hezkých lidí, hezky vystylovaných, oblečených lidí, který pařejí na vaší pecku. To je určitě skvělý, dobře se na to kouká, ale musí to dávat vždycky smysl s tou hudbou. A když nedává, tak je to prostě hezký vizuál, který ale nezafunguje na podporu té písně. Jo. A videoklip prostě má podporovat tu píseň. To je jeho úloha, to je jeho role. A všechno se musí podřídit tomu, aby se to stalo. Takže tady máme jako hezký obrázky, hezký barvy, dobře nasvícený, hezký kompozice, hezký styling. Všichni ty lidi tam vypadají moc pěkně. Je vidět, že na tom se teda skutečně hodně pracovalo. Ale
ten celkový dojem není sladěný a slepený. Podobně jako v té hudbě, ta kytara není úplně v souladu s tím groovem, s tou rytmickou sekcí, tak vlastně i tak podobně cítím rozpor mezi vizuálem a písničkou. Ne všude, prosím vás, jo, ne všude. Tam třeba před tím refrénem, takový jako prechorus, ty slow motion záběry, to bylo úplně v pohodě, ale v tom refrénu třeba tam to skutečně bylo trošičku divný. Takže tady na to pozor, ale jinak moc pěkný, hodně velká pohodička, trošku jsem tady u toho si už jako uklimbnul, tak doufám, že teďkom přijde nějaký nářez a trošku se zase proberu, ale bylo to fajn, bylo to příjemný. Dashi Stardust, vidíte, to ani vůbec jsem ani nevěděl, že existuje. Ani vlastně si nejsem jistý, protože tady všechno v angličtině, v popisku, jestli to je vlastně Slovenka, Češka nebo cizinka, která tady žije, nevím. Každopádně písničku nám poslala tady prokazatelně jako Češka, která si ji stará o booking. Nevím, nerozumím tomu. Tak, pojďme dál. Tak tady nám další písničku zřejmě uvede Michal Kocáb, tak od koho to bude? Bude to od Rust to Dust, tak to jsou kamarádi ze Slovenska, takovej nu metal, crossover metal, tak to se těším, protože jsem o nich dlouho neslyšel, my jsme s nima odehráli několik koncertů a trošku jsme se jako vzdálili v průběhu let, což je úplně přirozený. Tak jsem zvědavý, s čím teďkon vlastně přicházejí, co dělají teďko novýho, tak si to tady dáte se mnou v premiéře. Rust to Dust featuring Zverina. Zverina, myslím, to je nějaký slovenský rapper, ne? Já mám dokonce pocit, že už spolu nějaký feat měli, ale to už je leta. Možná to byl nějaký jiný rapper, nevím. Písnička se jmenuje Choď domů, Ivan, a začíná asi takhle. Mluvíme, spíš meleme o svobodě, ale otázka, zda jsme na ní připraveni. To, že to slovo stále dokola opakujeme, ještě neznamená, že chápeme odpovědnost, kterou sebou svoboda nese. Hele, tohle zase prostě, jo, výtvarně hezký, ten černobílý filtr tomu moc slubší, líbí se mi to, vytváří to nějaký větší napětí, větší tenzi, výraz tady toho herce je dobrý, zatím mě mile překvapujou ty herecký výkony, to je super, ta lokace je dobrá, zajímavá, jo, jsou tady nějaký nápisy, můžete to číst, přemýšlet, co se tam stalo, co byl ten polibek, kam utekli, co to bylo za lidi, proč teďkon tady jdou tady prostě nějaký chuligáni s baseballkama, ale co prostě vůbec nechápu a vždycky mě to naštve, je, když režisér vůbec jako nenapojí ten vizuál na tu hudbu, jo, prostě tohle přeci není soundtrack k filmu. Tady to naopak. Tady prostě obraz dotváří hudební složku a měl by pro ní sloužit. A pokud nastoupí refrén, kde teda máte obrovský dynamický skok v audiu a nastoupí tvrdý kytary, tvrdý bicí groove, tak prostě musí se zákonitě v tom obraze něco stát. Jo? Není podle mě možný mít ve sloce úplně stejný děj, obraz, záběr a bez střihu v hudbě se stane obrovský náskok do refrénu a ve vizuálu se nezmění vůbec nic. To je prostě podle mě úplně jako popírá smysl videoklipu, nerozumím tomu. Jo. Třeba jsem v tomhle tom nějaký příliš konvenční, ale myslím si, že tohle by prostě mělo být, aby mě z toho zamrazilo, tak se tohle musí stát a tady se to vůbec nestalo. Já vám to pustím ještě jednou, všimněte se, jak vlastně to strašně sebere
ten vizuál, že se nezmění, jak vašemu mozku to sebere úplně ten pocit toho teď sakra nastupat na refren a je brutální. Jo, proč prostě tady do toho tam teď tam měli vběhnout střih a vběhli tam teď ty týpci nasraný s těma baseballkama, který vlastně nějakým způsobem odrážejí ten nástup do toho refrénu, zvýšení napětí nebo nějaký nebezpečí nebo agresivita. To, co se dělo v té hudbě, tady prostě vůbec. Vypadá, jak kdyby kluci natočili vlastně kus nějakého filmu a pak na to úplně random nalepili nějaký audio. No, tak máme tady jako angažovanou pecku. Proč ne? Mně se líbí, když písničky a kapely mají nějaký názor a umím se naladit na to, že jim to věřím, že mi to přijde autentický, že třeba vím, že dlouhodobě něco takového hlásají, to je určitě fajn. Hudebně samozřejmě trošku old school, to jsme asi všichni slyšeli, působí to jak pecka od, nevím, Downset, jo, z 90. nebo trošku Suicidal Tendencies mi to připomnělo, ten riff, ten zvuk vlastně, ale proč ne, ale klidně, jako pokud ta písnička funguje, tak mi nevadí, že to nezní jak, nevím, ježíš, Imagine Dragons, jo. Ale, nevím, no, vlastně říkám si, že je trochu škoda, že ten klip nebyl malinko více stříhaný, tak, jak bych čekal podle té hudby a možná mi tam trošku chybí, že se tam neobjevila vůbec ta kapela. Někdy mám pocit, že prostě chci ty muzikanty vidět, chci vidět toho frontmana, jak zpívá. Že nějak to, se mi to víc zareje potom do hlavy a víc na mě zapůsobí ta píseň, že tam vidíte reálně ty osoby, které vlastně vám tu message se snaží předat. Jo? Ale není to nutný, chápu, že tady byl záměr prostě udělat takovýhle spíš jako filmovej krátký nějaký mini filmíček. Zahraný hezky, to, ten nápad, prostě s tím, jak se tady mění ty různé skupiny společnosti a do toho tam jde ten jeden odvážlivec proti vlastně tomu proudu nebo proti všem těm proudům těch jednotlivých nějakých názorových skupin, tak to se mi líbilo. Ten chlap to fakt dobře zahrál, jako skoro se vsadím, že to byl herec, protože tohle taky není lehký. A bylo to pěkný. Takže dobrý, no. Dobrý. Jako, úplně to necítím tak, že bych hned jako popitevně si to ještě potřeboval nutně pustit znova, ale rozhodně tam nebylo nic moc, co bych udělal úplně jinak. Takže mám radost, že kluci do toho pořád šlapou. A hlavně ty sloky, ty mě teda bavily. Jak ty kytary v těch slokách, ta flow toho rapera a vůbec mě ta melancholická temná atmosféra, taková skličující, co z toho šla ven, to bylo fajn. Takže gratuluju klukům, těším se na další pecky. Dobroš, pojďme dál, máme tady třetí banger s názvem Shirley Valentine featuring Saša Niklíčková. Lyric video, OK.
tak na video nebudem tolik koukat. Petr Mašín nám to posílá a píše: ahoj Majkláči, prosím o pitvu písničky, kterou jsem složil naší báječné Shirley Valentine Simoně Stašové. Hustě, tak nevím, jestli je Simona Stašová dcera nebo vnučka té známé. Simona Stašová je přeci dcera Jiřiny Bohdalový, ne? Známá herečka, nebo si to pletu? No, uvidíme. Poslal nám to každopádně Petr Mašín, autor tedy této písničky, tak pojďme na to. Má drahá Shirley, píšu vám dopis, že jsem nezapomněl. Ta kytara teda jako nahraná doopravdy úplně blbě, jo. Fázuje, moc nezní ten nástroj dobře, slyšíte, že v těch hlubokých tónech jako to nemá vůbec příjemný bas, je taková tupá trošku a buď je to levná, doopravdy fakt hodně levná kytara, nebo strašně starý, hrozně blbý struny, anebo celý ten recording chain je prostě nevychytaný na nějaký blbej, dynamický, levný mikrofon. I když dynamický levný mikrofony jsou v podstatě, je třeba Shure SM58 asi nejpoužívanější mikrofon na světě, jo? Tak nechtěl jsem to říct tak, že pokud je mikrofon levný, takže za nic nestojí, ale v tomhle případě skutečně ten zvuk té kytary je teda něco, co bych okamžitě považoval za chybu a hned bych předělával, kdybych měl být zodpovědný za výsledek téhle písničky. Na chvíle s vámi, co jsem prožít. Jenom fun fact, když si poslechnete nahrávky Karla Kryla, tak to, jak zní jeho kytara na těch nahrávkách, jak je nahraná, jak neladí a jaký má zvuk sama o sobě ta kytara, to je naprostá příšernost, jo. Ale přesto to nezastavilo tu obrovskou ikoničnost těch skladeb, jo. Tak jenom to říkám jako fun fact, že někdy síla té skladby a i načasování jejího vydání může skutečně jako zastínit všechny ty záležitosti, které se týkají té formy, ne toho obsahu. Ale v tomhle případě se obávám, že tady teda jako pro Shirley Valentine na chvíle s vámi, co jsem prožít směl, že to asi nebude taková generační kultovka, jako třeba Bratříčku zavírej vrátka. Co asi tam za vodou děláváte a zdali na mě vzpomínáte. Děláváte, vzpomínáte, je to opravdu slabý rým a z pohledu textařiny je to příliš banální a obávám se, že to tomu trošku ubírá body. Jo. Jsem zalitý olivový háj, o kterém říkala jste, že je to ráj. A potom zlétla jste mi tam někam vzhůru. Pozor, tady za mojí hlavou připlouvá animovaná loď, tak jenom já se vám na chvilku uhnu, abyste si ji mohli vychutnat, protože tady fakt je nad tou fotkou udělaná posouvající se loď, to je docela bizar. Do dalekého Liverpoolu. A jdem. Jak nám bylo spolu fajn a jak na mě jste se smála, o má Shirley Valentine a tam jak je ta skála, vítr ševelí a šeptám jen o vás, navždy milující váš Kostas. Škoda, že tam nebyl Tomáš. Jakože když už tady máme tyhle banální rýmy, tak naždy ševelící váš Tomáš, to jsem tam fakt čekal, že tam bude. Kostas je docela překvapení pro mě. Vidím vás jako včera v ten první den. Škoda, že jsem vám tehdy k nám bylo spolu fajn a jak na mě jste se smála, o má Shirley Valentine a tam jak je ta skála. Jo, tohle je taková prostě taková táboráková harmonie, úplně slyším
to vedle všech těch Montgomery a Stanků a tak, že ten text teda tomu úplně nenahrává, protože není moc dobrý a není moc zábavný a myslím si, že lidi u Táboráku by nebavilo zrovna tohleto si zpívat, ale jako jo, vlastně ta melodická linka a ten podklad akordovej není úplně blbej. Bohužel to trochu trpí neduhy té amatérské nahrávky a mixu, no, že i ten zpěv je takovej polovičatej, ta kytara nezní moc dobře, do toho ta harmonika je taková unilá trošku, bešťávy, celý je to takový zatížený trošku takovou jako manírou nevím, co přesně bych tam mohl označit za ten největší problém, na který by se tady Petr Mašín třeba měl zaměřit, pokud by se chtěl s tím nějak posouvat dál, ale nevím. Vítr ševelí a šeptá mi jen o vás, navždy milující váš. Váš Kostas. I to, jak projede ta animovaná lodička na fotce z západu slunce a tady ta žena s tou sklenkou vína zasněně kouká na ten západ slunce, je jako dost evidentní, že je tam trošku jako dodělaná, protože když se podíváte na ten útes tady dole a na to moře a podíváte se, jak ona tam na tom útesu sedí, tak ta žena v podstatě i s ohledem na velikost té lodě a s ohledem na tady na tu budovu vzadu, na obzoru, by musela mít asi takových 40 metrů na výšku, jo? Aby vlastně takhle vypadala umístěna na tom útesu, na té skále. Takže je to takovej prostě ženský King Kong ze sklenicí červeného vína, koukající na západ slunce a samozřejmě to, že na zádech má tady ty světla a ty odlesky, tady na těch, jak má tady prostě ty, jak se tomu říká, to nejsou faldy, že ne, ale jak má tady nařasený ten topík, tak tady vzadu samozřejmě to světlo nedává vůbec smysl, jo, takže i vlastně jako ta montáž nebo ta koláž je taková celá trošku splácla amatérsky a nemá to úplně hlavu a patu, takže tady ta obří 40-metrová žena na útesu tady kouká na nějakou pravděpodobně privátní vilu někde asi na chorvatském pobřeží. Je to, no, celý je to takový trošku cringe, no, když prostě by se člověk do toho trochu ponořil víc do hloubky, ale nechci být zase úplně krutej, já vím, že to není snadný dělat pořád nějaký super profesionální videoklipy nebo lyric videa a tak, ale o tom prostě to je, jo. Někdo má větší vkus, někdo má menší, někomu to jde úplně od ruky samo, někdo se s tím strašně pere a stejně vlastně to vždycky stojí tak za starou bačkoru. Takže to je prostě těžký, no, ale to jako je náš pořad, aby prostě to hodnotil tvrdě, nekompromisně a všem měřil stejným metrem, no. Takže v tomhle případě bohužel jako tyhle detaily vidět jsou a každý, kdo se o to trochu zajímá a sleduje to trochu a přemýšlí nad tím, tak ty věci vidí a díky tomu tu věc nemůže pak považovat za něco, co má nějaký velký potenciál hodně růst, no. Bohužel ne. Tak, máme tady další song, tentokrát to bude Monika Bublíková, Řekni oficiální videoklip. Takhle s těma čárkama odděleno nedělal bych to, jo. Nevím, jestli to je nějaká usilování o originalitu, ale doopravdy standardně má smysl dodržovat nějakou konvenci toho, jak se zapisují ty věci na YouTube, protože prostě bude potom to jenom čitelnější pro všechny, kdo se na ten videoklip dostanou. Takže ideálně název kapely nebo projektu, mezera, název písně, mezera, závorka, oficiální videoklip, závorka. Jo, to je prostě takovej standard a
To doporučuji fakt dodržovat, protože vy nechcete těm lidem to dělat složitější, aby přemýšleli, jako jestli kapela je Řekni, jo, nebo Monika Bublíková, jako je kdo, je to název písničky, nebo je to název interpretky, jo. Prostě je dobrý skutečně dodržovat nějaký základní věci. A ještě jedna věc teda, tady, když se vám tam zobrazuje tenhle ten banner, vyzkoušejte YouTube Kids, jo. Tak to znamená, že vy jste při uploadu toho videa, buď vědomně nebo nevědomně, zaškrtli takový checkbox, ve kterém se říká, že tento obsah je vhodný i pro děti. Jo. Prosím vás, to nedělejte, jo, protože tím, že zaškrtnete tu věc, že je vhodná pro děti, tak tím ji automaticky posouváte do kanálu nebo do prostředí YouTube Kids. Ale v YouTube Kids takovýhle hudební videoklip vůbec nemá šanci sbírat organicky nějaký views. A zase tím, že to označíte jako dětský obsah, tak to potom nebude sbírat organický views na normálním YouTube. Takže pokud vyloženě neděláte dětskou, fakt jenom pro děti určenou píseň, typu, nevím, tady Čiperkové nebo Fíha Tralala, jo, nebo Štístko a Poupěnka, pokud neděláte vyloženě takovýhle projekt, tak to nezaškrtávejte, protože si tím kazíte strašně ten organický dosah. Tak pojďme. Monča. Zůstává v mém srdci stále každým dnem. Nechce stane zázrak, který hledí duši tvou. Že vůle silná jako kámen, rozvodní i malý pramen. S vírou dojdeš, kam máš. Že bez božího požehnání řekni stop všem stínům, co stojí v cestě tvý. Řekni stop všem splínům a zmizí z písní zlých. Ať zmizí z písní zlý? Počkat. Jako? Takový to tví na konci, jo, to je fakt blbý, jo. Není to úplnej průšvih, ale ať zmizí z cesty tví, to je přesně takový to, že hele, ok, potřebuji tam dát ještě jednu slabiku, aby mi to tam prostě vyšlo do toho rytmu, co bych tam tak mohla dát, jako, ať, chci, ať ty stíny mi zmizí z cesty, ale ok, tak tam dej, ať zmizí z cesty tví a vyjde ti to. Tak jo, tak já to tam dám. A tohle prostě není dobrý, jo. To je takový prostě... Puf. Já nevím, jak to nazvat, abych to příliš nehanil. Nechci být zase úplně až tak moc krutej. Ale prostě nepoužívejte to. Jo. Není to dobrý obrat a nezní to dobře a zní to hrozně amatérsky. Takže ať zmizí z cesty tví. A řekni stop těm stínům. Tak si tak představím, jak někdo vidí ty stíny, jak jsou na té cestě a řekne jim stop. A mám z toho takový pocit, že ta situace je pro mě taková těžko jako uchopitelná a uvěřitelná, ale možná tam prostě žádný lepší slovo tady Monču nenapadlo, jo. A potřeba něco na jednu slabiku, ale nevím, no. Nějak jsem ještě stínům stop neříkal. Stínům a zmizí z písní zlý. Ať zmizí z písní zlý v. Koukám na tu pusu a zdá se mi, že se říká zlý v. Nebo něco. Písní zlý. Ať zmizí z písní z písní zlých. Asi. Hlasem svý. Šeptá tvý. Stane z popelí a nitra na zem. Že pícha pádům předchází a láskou, že se nešetří, s krásou v srdci dojdeš dál. Že bez
božího požehnání. Marné naše namáhání. Ale jako musím uznat teda, že ta zpěvačka, ta skutečně má jako... je nakažlivě sympatická, jo, jako já vím, že tady do toho trošku reju a mám trošku jako keci, ale zároveň z toho jde tak jako čistá energie a čistá radost z toho, že tahle věc vzniká a úplně jí to teda věřím, jo, já, není to nějak, kdo ví, jak sofistikovaná, hluboká věc, ale je taková jakoby naivně láskyplná, ale někdy cítíte, že to, že se vám to těžko z toho jako navnímává, jo. A je to často o tom protagonistovi. A tady v tom případě, ale tady teda Monika Bublíková to fakt prodává, takže úplně, kdybych byl malinký dítě a měl si vybrat moderátorku dětského pořadu, která bude uvádět třeba, nevím, tady studio kamarád, tak bych chtěl, aby to byla Monča Bublíková, fakt, protože z ní úplně jde taková ta vlídnost a laskavost a ten úsměv má tak úplně jako příjemně nakažlivej a ještě jak je to tím falzetkem takový jemňonký, je to jak Enya, jo, to prostě byste úplně tady usnuli a tady Renča na chatu to taky píše, dneska to máme uspávací, usínám u mašiny, jo, tak já tady taky trošku už klimbám u mašiny, zase na druhou stranu je to vlastně jako příjemný, no. Myslím si, že Monika by měla nahrát CDčko Ukolébavek pro děti. Jako. Marné naše namáhání. Marné naše namáhání, to je jak kdyby to napsal Svěrák, ne? S Uhlířem. To vypadá, jak kdybyste byli v zábavném parku a byla tam taková ta atrakce, jak si 6 lidí sedne do vozíčku a ten se takhle houpe ze strany na stranu. Tak ta kamera to tady docela dobře nasimulovala, hele. Zůstává v té mysli stále vzpomínka se, nerozplyne máš ji v srdci. Jako sen, že ve dvou se to lépe táhne, život s láskou nepřestane. Jo, ale vlastně musím docela pochválit i intonaci, jo, že ono to je, není to lehký, jako je tam hodně vysokých tónů, ten falzet, jo, je tam je často, fakt to není easy to zaspívat a tady teda Monika to zaspívá, zpívá to velmi, velmi dobře, no. Myslím si, že by měla někde jít do nějaký castingové agentury a usilovat o nějakou roli v pohádce, kde by mohla i zpívat. Nějaká hudební pohádka typu, nevím, tady, když Andrlová zpívá, kdyby se v komnatách, tududu, bije houň jak hrom na tách, tak něco takového si myslím, že by přesně tady Monika úplně perfektně mohla naspívat a i jako zahrát, protože má takový pohádkový kukuč a úplně si dokážu představit, jak by to fungovalo. Kdybych byl její manažer, tak bych ji poslal do castingové agentury, ať usiluje o nějakou českou pohádku i s písničkama. Stane býti všední, jak se zdá, že bez božího požehnání marné naše namání. Řekni zajímavý, no. Tak jako písničku tohle typu jsme tady snad ještě neměli, takže je to docela zajímavý si něco takového pustit, nebo se k něčemu takovému dostat. Docela cool. A
jak jsem říkal, no, jako písničku to tolik hodnotit nechci, protože to je trošku takový jiný formát, není to rádiová věc, není to festivalová věc, není to klubová věc, je to spíš taková pro děti prostě písnička, co si budou maminky pouštět s malýma holčičkama a bude to fajn. Ježiš, teď tady koukám, že tady je nějaký kluk s flétnou, kterou jsme tam teda neslyšeli vůbec. Chudák, to mě mrzí. Asi ho nějak v mixu, mixing engineer potlačil. Ale celkově z toho mám vlastně hrozně příjemný pocit, tak jako hezky na duši. Jo. Já starý rocker. Bylo to milý a hlavně to bylo hrozně autentický a uvěřitelný. Vůbec jsem ani na chvilku neměl pocit, že tady Monika Bublíková se musí přetvařovat a snažit se jako namačkat do nějaký role, do nějaký energie, do nějaký atmosféry. Mám pocit, že taková, jak tady hraje, úplně přesně je. A že se mi to úplně celý jsem jí to věřil. Což je skvělý, jo? To je to nejlepší, co se může podle mě stát. Protože to je jedna z mála věcí, která se nedá naučit. A nedá se změnit. Všechno ostatní, jako udělat lepší klip, líp v něm tancovat, lepší herecký výkon, líp to zaranžovat, líp to smíchat, všechno jde udělat, ale pokud ten člověk, ten frontman není zajímavý a není uvěřitelný, tak je to celý ztracený. To je fakt zbytečná potom energie všech. Jdeme dál, máme tady Hambu. Hamba a jejich píseň Nad zemí, poslal nám ji Martin Balada. Ahoj Majkláči, dnes vydáváme nový single a zajímá nás tvůj názor. Chtěl bych zmínit, že náš kresleno animovaný videoklip nám udělal 16-letý synovec Seba, který bude také velmi rád za zpětnou vazbu Pitvu. Moc díky, Martin. Tak prosím vás, tohle 16-letý synovec udělal tady ten animovaný videoklip, tak kluci z kapely Hamba a i tady teda Seba, synovec, animátor, se zajímají o Pitvu. Pojďme na to. Jež pardon, nějak mě uspala Monika. Hvězdy bílý počítám, teď mi o nich vyprávěj, tu co padá pohlídej. Ticho noční nevnímám, všude kam se podívám, co si hledám, to si přeji. Teď jsem teda trošku zaskočený, já jsem si myslel, že Hanba je taková česká hardkorová kapela, ale on, to je možná Hanba sn, a tohle to je Hamba sm. Tak teď vlastně takový to jako jít na Hambu, tak teď jsem si úplně, jsem se přistihl, že vlastně nevím, jestli to je zm nebo sn, a teď nevím, která z těch dvou kapel vlastně myslela slovo s tímhle významem, tak jak ho vnímám, jo, jít na Hambu. To je docela zajímavý vlastně, no. Tak mi tady napište do chatu, jestli Hanba nebo Hamba. A co je vlastně, co je co. A tak kroužím oblohou. A tak kroužím. Nebudu lhát. Ta basa mě trošku, ta mě tady trošku štve, jo. Tady měla solo krátký. A prostě není to cool, hezký, zajímavý zvuk basy, který by byla radost poslouchat. Ta basa tam něco dělá, když tam hrajou bicí, když tam hrajou kytary, když se tam zpívá. Ona není moc výrazná, nemusí vždycky být. Ale tady to, tohle z toho mi prostě přijde, že je skutečně podceněný. Ten basák by měl mít trošku větší ambici hledat nějaký nebo usilovat o zajímavý zvuk, i když tam není až tak dominantní, protože tam v těch krátkých pasážích, kde má nějaký solo, což tady bylo, takovej refek, tak tam prostě slyšet ta basa dobře a myslím si, že by měla mít jako pěkný, super šťavnatý, hezký zvuk a tohle to je slabý. Teď. Nebudu lhát.
Nic trochu moc. Těm hvězdám závidím, tak nechám si zdát, že budu dál a od lidí. Noční proudy, jim to všechno závidím. Nebudu lhát, co nejdál chci bejt od lidí. A tak kroužím, a tak kroužím, a tak kroužím oblohou. A tak kroužíš, a tak kroužím, a tak kroužím oblohou. Je mi krásně na zemi, je mi krásně na zemi, je mi krásně na zemi, je mi krásně na zemi. No. Nevím. To teda jako tady od Toma Frédeho z jeho studia jsem zvyklý na trošku vymazlenější, jako vyprodukovanější nahrávky. Myslím si, že tady buď teda kapela jako si do toho nenechala moc zasahovat, anebo na to bylo hodně málo času, protože i ten snare třeba to prostě je fakt, se obávám, taková jako zkušebnová kvalita, jo, to ten prostě nehraje to úplně bezvadně. Líbí se mi ten český text, není úplně blbej, baví mě vlastně i kombinace těch dvou hlasů, jak zpěvačky, tak zpěváka, docela hezky jim k sobě ty hlasy pasujou, je to dobrý, ale zdá se mi jinak, že to je takový spíš prostě zaznamenaný, jak kapela na životu písničku hraje, než by to byl super vyprodukovaný single. Nevím, no, jako ten snare tady teda mě vyloženě přijde špatný, jako ty bicí mi tady obecně přijdou, že jsou teda fakt, jak když je nahrajete ve zkušebně. Možná ten snare byl blbej buben, jo, blbě naladěný, nějaký lacinej prostě bubínek z nějakého tupýho, nemoc dobrýho dřeva. Nevím, prostě nezní dobře ten snare. Ale ty hlasy jdou krásně do sebe, jo. Ty barvy obou, obzvlášť tady, když trošku tam dostali ten overdrive na těch hlasivkách, to nakreslení trošku tím výrazem, tak tam ty hlasy v té harmonii fungují super dohromady. Škoda, že to není trošku víc pojatý ještě jako duet ve smyslu toho, že vlastně spolu by komunikovali ty dva hlasy a pak měli nějaký silný refrén, kdyby dvojhlasem zpívali nějakou společnou myšlenku. To by bylo jako, to by bylo dobrý. Je mi krásně na zemi. Ale když jenom se vrátím k tomu, co jsem říkal na začátku dnešního dílu, že mi fakt vadí, když ta hudba a ten vizuál nejdou ruku v ruce, když vlastně si nepomáhají jeden druhýmu. Tak tady je to naopak udělaný velmi dobře. Asi jste se všimli, jak tady 16-letý klučina, jasně, není to profesionální animátor, ale je v tom taková poctivost, taková radost, úplně z toho cítíte tu vášeň, jak ho to bavilo to dělat, jak si mazlil s každou tou postavou, s každým tím střihem. A všimněte si ten střih, jak fakt dobře kopíruje tu hudbu, jo? To, co se v té hudbě děje, ten kluk fakt poslouchal a dělal podle toho ty animace. A i když ta animace je taková vlastně docela primitivní, jo? Tak stejně v sobě má nějaký kouzlo a myslím si, že to, že to dobře ladí s tou hudbou a co se děje v té hudbě, tak to, že tomu strašně pomáhá. Jo, kytarový motiv, ale teďko pozor, mezi akord a celá kapela dál pokračuje v chillu. A teď se do toho střihne děj nějaký v klipu, jede auto nocí. Už nevnímám, asi se bojím. Ale už to uvařil asi řidič.
nebudu lhát, ten jeden sen je jenom můj. A tak kroužím, a tak kroužím, a tak kroužím oblohou. A tak kroužíš, a tak kroužíš oblohou. Je mi krásně, nad zemí, co ještě můžu si přát. Kytary jsou nahrané docela hezky, se mi docela líbí. Ta barvy kytary mi přijde docela fajn. No. Slabá mi přijde basa a bicí. Obecně ta rytmika, nic moc, ale kytary hezký a hezký vokály a vlastně i ten text mi přišel docela dobrý a slogan Je mi krásně nad zemí, který se tam zopakoval asi 60krát, je zapamatovatelný a vlastně mě baví. A celkově to nakonec to celkově vlastně bylo mnohem příjemnější, než jsem měl pocit z toho začátku, že to bude. Takže nakonec měli překvapení. A klip tady od 16-letýho klučiny Séby rozhodně jako předzvěst velkého talentu, člověka, který je muzikální, který má vkus, který má cit a až zlepší obecně svoje schopnosti stran ilustrace a animace, tak si myslím, že bude dělat úplně fantastické věci. Takže určitě bych ho jako podporoval v tom, aby na tom dál makal, aby se dál vzdělával a dál rozvíjel, protože rozhodně má obrovský potenciál v sobě. To je prostě vidět a vidím, že tady v chatu taky jste všichni psali, že nebo pár vás tady reagovalo na ten klip, že je skvělej. Jo? Tady klípek úplně žůžo, takže z toho chápu, že asi dobrý. Úsporný a funkční, akcenty správně zachycený, na 16 let parádní výkon, klobouk dolů, klip je pecka. Jo, takže prostě vidí tady Séba, že má tady i od dalších lidí sami pozitivní feedbacky a rozhodně by na sobě měl dál makat. A hlavně furt tvořit, dělat jeden klip za druhým nebo animaci za druhou, jednu za druhou. Na TikToku hned udělat účet a tam sypat 10-vteřinový nějaký skeče animovaný. Prostě musí furt makat a věřím, že v 25 z něj může být úplný eso. Dobře, pojďme dál. Teď si dáme píseň, hele, Kajapa featuring Kurz, to je můj kamarád, dlouholetý úžasný grafik, mimo jiné zpěvák z kapely Kurtizány z 25. Avenue, taky zpěvák z dnes již nefunkční kapely Atari Terror, se kterou my jsme odehráli snad 1000 koncertů, takže Kurz se samozřejmě znám velmi dobře a mimochodem nám navrhoval pro The Switch poslední desky, který podle mě dopadl úplně skvěle. Strašně šikovný hudební grafik dělá pro všechny možný lidi. Pro Kokot Minit skoro všechno, pro Kurtošky skoro všechno, pro Anuka skoro všechno. Tak na něj když tak mrkněte, jestli hledáte skvělýho grafika, Dan Kurz. A tady se na něj podíváme pravděpodobně, že asi tady bude teda zpívat, nebo protože to je zpěvák, tak tady bude asi zpívat, tak jsem na to zvědavej. Tak tohle je projekt Kajapa, což teda mi nic neříká, vůbec to neznám. S názvem Horizont událostí. Pojďme na to. Tady je divný, že tady použitej poměrně agresivní filtr na těch záběrech. Tady na tom vidíte, na tomhle záběru, že je použitej, ale střídá se to ze záběry tady s tím, kde to použitý není. Jo. A to prostě pro mě nemá úplnou logiku. Nevím, proč by to tak mělo být.
Mezi tímhle záběrem a tímhle záběrem se v hudbě nestane nic, ani v textu se nic nestane, nedojde tam k žádný změně. Nemá to žádnou logiku. Přijde mi to, že to je prostě jenom taková nedomyšlená věc, na kterou prostě se režisér asi vykašlal, nebo to prostě neřešil, nebo mu to nepřišlo důležitý. A nebo třeba jsem tupej a nechápu to a je v tom nějaká jasná message, ale tady v tom případě se mi zdá, že není a že to považuji za chybu, za špatnou věc, že prostě každá takováhle věc, který se ty diváci můžou všimnout a můžou nad ní začít přemýšlet, musí mít svoje opodstatnění, svoji logiku, nějakou svoji příčinu a jinak je to špatně, jinak je to prostě chyba. A v tomhle případě nevím, no. Třeba se to ještě nějak časem vysvětlí. Pojďme dál. Tak jo, tak máme tady nějakou sloku, refrén za sebou. Hodně mě baví ten vývoj vlastně těch akordů. Jo? Ta chord progression se tomu říká, je to vlastně posloupnost akordů, která tvoří ten základ, ten harmonický základ té skladby. Je to hodně netradiční, rozhodně to nějak není klasický four chord song. Jo? Jsou to zajímavý posuny a i to, kde nastoupí ta melodická linka v té sloce, já nevím, jestli jste se toho všimli, to je hodně zvláštní harmonie, hodně nečekaná, málo koho napadne takovýhle interval vůči té tónice, začít tady v tom, tady na tom tónu. Jo. A to jsou někteří zpěváci, kterým to jde úplně přirozeně, vytvořit takovou linku do akordů, zaspívat takovou linku do akordů, že je prostě okamžitě poznáte a je to zajímavé, že v podstatě pořád jsou to jenom nějaký intervaly, jo? Máte skladbu v, já nevím, tady, co to tady může být, nějaký bémol nebo co, kde jsem se všiml, že tam hraje ten první akord. Teď to už asi nenajdu. Tady to, nevím, jestli to je první akord, jo, tak vidíte, že to je nějaký a-mol a řeknete si, dobře, tak tady hrajou tyhle ty čtyři akordy, tak něco do toho zaspívej. A každý něco vymyslí, jo, co do toho bude ladit. Ale někdo prostě začne buď přímo na tom Ačku, někdo začne v nějaký terci, někdo začne v nějaký kvintě, ale někdo začne v nějaký divným intervalu. A to je přesně tenhle případ. Třeba Kurt Cobain na to byl taky specialista. Vlastně Nirvana byla hodně specifická těma linkama Kurta Cobaina. Nevím, jestli jako krz ty drogy dokázal se naladit na nějaký jako jiný level vnímání, ale jeho linky jsou naprosto fantastický. To je skutečně jako úžasný to analyzovat. A tady v tom případě mám trošku podobný pocit. No. Tady v tom případě spíš jako Layne Staley z Alice in Chains. Tady víc to vytváří, ta harmonie takový specifický napětí, který není typický pro Nirvana, ale třeba spíš pro ty Alice in Chains. A skoro bych se vsadil, že tady Kajapa, nevím ani kdo to je, jestli je to tady ten Pavel Sobek, protože to na kanálu Pavel Sobek, že má rád Alice in Chains, ale nevím, třeba se pletu. Thank you.
Tady tomu trošku padá řetěz, jako to byla dost dlouhá část a tam dobře nastoupí zkreslená kytara, nějaká tenze, přichází nějaký zlo, peklo, temnota. Bohužel ale saxofonista má pravděpodobně nějaký klapky na očích nebo nevím, ucpaný uši, protože ten příchod žádný temnoty nevnímá, jo? Prostě saxofonista si tam furt jede piánko, pohodička, furt ty bluesový svoje, jako nějaký improvizace, džemíky, ale do toho kytara už tam jo, tam je obrovská změna vlastně v té atmosféře, ale ostatní muzikanti jakoby to nevnímali vůbec, jak kdyby to jenom kytarista viděl, jakoby se to dělo všechno, ta změna jenom v kytaristovi. Což si nemyslím, že je úplně správně. Jo? I ten saxofon měl nějak přiostřit, zvážnět, stemnět, bicí taky. Jo? Tohle to na mě nezafungovalo, teda tady ta aranč. Přes horizont událostí, kde pod každý vterin to dlužíš a všechny věci, co si předtím už nestihl říct, se jako střepy propadají dolů. Přes horizont událostí, kde každý večer zase budíš a všichni lidi, kteří zmizeli dávno už pryč, se ve tvý tváři za sobě ví, zpátky letíte spolu. Tohle je teda už hodně alternativní, to je taková jako alternativní verze čajovny od Radima Hladíka, jo? Jak se tady posouvají ty, ta linka vlastně, kterou tam hraje. Jo, to je tak. Tak mi to trošku připomnělo, ale nevím, tady ten riffek, tady ta linka, nějak mi neštimuje. Zdá se mi, že kytarista, že s troškou jako nějakého násilí by se z něj dala vymáčknout, vyždímat nějaký trošku silnější motiv, který by malinko víc zarezonoval, víc by utkvěl v hlavě, víc by se jako uchytil v paměti posluchačů. Líbí se mi ta aranč jako taková, jo? S tím saxofonem, tady prostě dobře máme tady instrumentální bridge, kde se jako dějou divné věci, ale bicí pořád to posouvají dál takovým jednoduchým groovem na ty tomy. Docela v poho, ale ta linka mi přijde nějaká trošku taková, přijde mi slabá, upřímně řečeno. No, přál bych si, aby byla nějaká by měla větší šťávu. Svítá. A máme tady konec, no. Ale nevím, no, zvláštní, pomalá, alternativní, temná věc. Hudebně docela zábavná vlastně, docela originální. Ta melodická linka, jak jsem říkal, zpěvová, hodně zajímavě napsaná. Některé místa, někde tomu trošku padal řetěz, ten feed od toho Dana mi přišel docela dobrý, že Dan je taky takovej, dělá ty věci hodně svérázně, hodně po svým, moc se nepodřizuje konvencím, většinou moc nevíte, jako, co přesně jako z něj vypadne, co od něj čekat, a tady si myslím, že mu to jako sedlo, že to téma toho textu je přesně něco, co Danovi určitě bylo blízký. Jak píše tady Renata, jo, že jí nějak v tom nesedí to dítě kvůli tomu textu, přiznám se, že mám trošku podobný pocit. Jo. Malinko to na mě působí, jak prostě dobře tady taťka
Pavel Sobek, který tu píseň evidentně teda tady koukám, napsal text i hudbu. Prostě chtěl tady s dcerou udělat něco, aby měli hezkou památku spolu. Jo, něco jako když Karel Gott udělal s Charlotkou takovou tu tklivou rádiovou emo hymnu od Richarda Krajča. Úplně tomu rozumím, že prostě když ten rodič s tím dítětem si takhle něco udělají společně, takže to je krásná památka, že to je nádherný, ale vlastně úplně účast toho dítěte, té holčičky, s ohledem na ten text, nějak taky mi to nedává úplně smysl, no. Úplně nějak nemám pocit, že tohle dítě jako ví, co je to horizont událostí, no. A trošku mi to přišlo, že to je takovej made-off, jakože prostě OK, dáme jí tam, i když to nedává vlastně moc smysl s tou písní ani s tím textem, ale bude to moc hezký. Tak myslím si, že to moc hezký je. Tak, ale jako teda na obhajobu tý, ten zapomněl to jméno, ale na obhajobu tý holčičky, tak zpívala velmi hezky a docela dobře to i zahrála, že nebyla z ní vidět nějaká velká dětská nervozita a slušelo jí to. V té kapuci to bylo takový rebel dítě a vlastně mě to bavilo. Škoda, že třeba v tom textu nebyla nějaký větší, jako nějaká část toho textu třeba generačně víc přizpůsobená tomu dítěti, že by i to dítě mělo nějakou v tom svoji jasnou, nějaký jasný opodstatnění. To by mě potěšilo. No. Jdeme dál. Tohle je Nerea a Nejsi. No ty flažolety tady, to bylo teda děsný. Jako už teď říkám, že ten kytarista je trošku lajdák. Jo? Není to přesně zahraný, ta interpretace stojí za starou bačkoru. Ty flažolety nebyly přesný, celý je to takový, ten zvuk není úplně vyvážený. Tohle není dobrý intro písně, která má v prvních 10 vteřinách každému sebrat dech a zvednout ho ze židle, jakože ty vole, tak to chci slyšet určitě další minutu a rozhodně už teď mě bavěj. Na tohle si dávejte pozor, jo? To intro je fakt strašně důležitý a to, jak ta skladba začne, prvních 10, 15, 20 vteřin je extrémně důležitých a tam nechcete takovýhle plytký, nic neříkající intro, který ani není dobře zahraný a nemá úplně super dechberoucí sound. Na to dávejte většího majzla. Jo, tady k tomu, když tak oddaná, ještě je průvodní text. Pěkný pátek, Majkláči. Aha, tak to poslal asi v pátek. Zasílám ještě čerstvý klípek od Nerea. Pokud dopadne rozjednaná koncertní záležitost, tak se vlastně uvidíme na stejném pódiu, kde se to točilo. Aha. Vidíš. Tak to ani nevím s kým, že s Nereou někde máme hrát. Ať se daří pořadu i kapele. Ahoj Dan. Tak jo, čau Dané, jdeme na to. Teď jsem si tady ale udělal asi zle, tak možná dostanu na budku. Brzy. To teda i tak to čekám už v nejbližší době někde. No, stokrát přesvědčivější tenhle riff. I ten zvuk, tímhle to mělo začít. To, co bylo předtím, to úplně zbytečná, promarněná příležitost a 15 úplně špatných vteřin, který vůbec tu písničku nikam neposunuli. Ale zase, tohle prostě, teď nevím, jestli teda Dan je kytarista, protože teď bude možná litovat, že mi to poslal, jo. Zase, kytara tady má solo, to znamená, že tady prostě ten riff musí být úplně jak z partesu zahraný, to musí být prostě dokonalost, skvěle nafrázovaný, perfektní sound, naprosto, jak bych to řekl, naprostá jistota v tom, jo. Tohle je prostě blbě. Tohle kytarista měl víc cvičit, nebo to nechat zahrát někoho jiného. To vůbec není přesvědčivý, není to dobře zahraný. Nelíbí se mi to.
Zůstaň takový vetřelec, který kazí rozjetej flám. No teda, to je... To je těžký kalibr teda. Jako flám bych čekal tyhle tak od... Nevím, Terezy Maškový možná, jo? Nebo možná někde tyhle flám bych čekal od... Petry Jandový, jo, z 80. let v nějakém rockovém šlágru, ale tady od jako týpku, který dneska dělají hudbu jako současnou, bych se vyhýbal tady těm výrazům. No. Vetřelec, který kazí rozjetej flám, je prostě divný. Zase jo, tady ta instrumentální pasáž tam byla úplně navíc, ta prostě vůbec neměla absolutně žádný efekt, nikam tu skladbu neposunula, rozhodně z toho neudělala lepší skladbu, byla navíc, ten riff není, kdo ví, jak zábavný a zajímavý sám o sobě, není to něco, na co se posluchači budou těšit, až to přijde po tom prvním refrénu, taková ta instrumentální část, jak tam ty kytary dělají tu. Jo, a jak to má těch 15 vteřin, kdy se nic neděje, na to se vždycky hrozně těším. To se prostě nestane, jo. Takže pokud nemáte nějaký úplně naprosto fenomenální nápad, na který jste fakt strašně pyšný, přijde vám úplně ultra mega boží a skvěle sedne za ten refrén, tak prostě rovnou z refrénu jdeme do druhý sloky, jo. Tohle z toho doopravdy tady bylo úplně teda zabitá flow a to z toho refrénu, když pominu ten text, tak ten refrén docela šlapal a po tom refrénu rovnou měla prostě hned nastoupit další sloka s těma tomama, jo, s tím groovem na ty kotle. A rovnou sloka. Aspoň takhle, když už ne rovnou sloka. Tady ty kytary se rozcházejí, jo? Nejsou přesně, nejsou zeditovaný, ani v postprodukci, jako to nikdo moc neošetřil a nenaposouval je na sebe, aby to fakt teda jako šlapalo a tím, že ty bicí tady hrajou ty, co to jsou, osmičky na ty kopáky, tak to skutečně do toho musí zapadat úplně, jak kdyby to hrál sequencer ty kytary. Jo. A tady se to celý úplně tak jako rozsejpá, že levá kytara, pravá kytara jdou dál od sebe, mezi tím ty kopáky se to snaží srovnat, ale netrefí se nic s ničím. A o to víc potom vlastně vyzní ta nepřesnost. Jo. Tohle prostě je málo nacvičený part a málo sehraná kapela. Bohužel obávám se, že tady v tom případě skutečně teda jako to je hlavně teda pro hřešek kytaristy. Tohle to nikdy nedělá moc dobrotu, jo? Když máte dvě kytary a jedna hraje tyhle ty otevřený tóny tude, dude, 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 a druhá do toho hraje tude, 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 jo? A bicí jsou tak někde na půl cesty. To není moc funkční aranž, moc to nefunguje, prostě
neposlouchá se to dobře, k ničemu dobrému to nevede. Na to bych si taky příště dal majzla. Prostě buď celá kapela teda hraje ty kod zasekávanou pasáž a všichni jedeme tu-du-du-du-du-du-du, anebo všichni jedeme tu-du-du-du-du-du-du-du-du, jako to bylo vlastně předtím. A, ale jako udělat půlku tak a druhá půlka tak a pustit to dohromady, to si nevybavuju, že bych někde slyšel a bylo to funkční. Tohle to skutečně ne. Konec byl dobrý. Zakončili to kluci dobře, to se mi líbilo. Dobře udělaný, sehraný závěr skladby. Ale jako fandím češtině. Jo, ten text, teda hlavně ten obrat, teda zůstaň vetřelec, který kazí rozjetý flám, nebo jak to bylo, to mi přijde fakt teda slabý na refrén. Tam bych příště trošku zamakal na tom textu víc. Já nevím, jak to přesně nazvat, nevím, jak se to jmenuje správně, ale v tom vokále, ty koncovky toho zpěváka, mě to trošku připomíná Hajíčka z Krucipisk, jo. Akorát, že Hajíček je víc zpěvák a Hajíček je víc odkojený těma muzikálama a tak, takže má takovou prostě teatrálnější, muzikálnější polohu toho zpěvu nebo výraz. Tady to je trochu míň, ale je mu dobře rozumět tady tomu zpěvákovi z Nereji. Je to docela autentický, uvěřitelný. Přišlo mi to vlastně, že to celý je docela fajn. Kdyby byl lepší ten text, trošku lepší ty kytary nahraný, pozor na ty aranžerský přehmaty typu jedna půlka zasekává, druhá hraje otevřeně a vyházet z toho ty prázdný pasáže, který vlastně vůbec nic zajímavého nepřinášejí, celý to možná klidně ještě o 30 vteřin zkrátit, tak si myslím, že by to bylo normálně slušná roková pecka. Ale práce je tam dost, no. Chlapi taky nejsou už úplně nejmladší, už jim tady, když si troufám odhadnout, není úplně jako 18 a už by taky prostě bych čekal, že už budu mít víc zkušeností v tomhle, no. Nevím, tak snad jim tady feedback v Majkláčově pitevně trošku pomůže, trošku třeba odevře oči nebo nasměruje, na čem by bylo dobrý dál makat, aby se dál posouvali. Dobrož, máme tady tři pecky do konce večera, přátelé. První bude od skupiny Piena a jmenuje se Roboti. Naše těla, to tam jako nevyšlo, jo, to slyšeli jste to, jo? To těla, tam špatně nafrázovaný, tam to klopítlo rytmicky a prostě bohužel to spadlo do té blbý flow. Na tohle to si musíte dávat majzla, jo, na to si tady zpěvačky musí dávat pozor, nebo tady zpěvačka, nevím, tam je víc hlasů, slyším přes sebe, teď nevím, jestli to teda jsou dva hlasy, nebo je to jenom prostě dvakrát přes sebe nahranej ten samý člověk. Zní to podobně, ta barva.
Tak jednak bych se teda jako vyhnul tomu, aby byly dva vokály přes sebe, to většinou nedělá moc dobrotu. Skoro vždycky se to dá nějak vyřešit, nějak to obejít. Ale hlavně tady teda ty těla, to je vyloženě chyba řemeslná, jo? Tam prostě je špatně nafrázovaný akcent a úplně to tam nevyšlo a tam strašně to spadlo, hrozně to tam tak jako zakoplo a neznělo to vůbec dobře. To prostě u profi kapely, u profi zpěváka nebo profi songwritera tohle to prostě by se stát nemělo. Co naše těla žvíká. Taky trochu divný, jo? Tady to nezahojíš ty, co dělají stejné chyby. To je prostě jedna věta. Jo? A ta věta je z nějakého důvodu rozdělená na poměrně jako takový intenzivní, expresivní vokál, který teda zaspívá nezahojíš ty. A potom jen tak jako zamumlá, úplně bez výrazu, bez nějaké atmosféry, bez nějakého napětí. Ten samý hlas, co dělají stejné chyby. Nerozumím tomu, nedává mi to smysl, podle mě to nemá logiku jasnou. Proč zrovna nezahojíš ty? Má být takhle jako výrazný. Jo. Ty nezměníš nic, to ještě chápu. Jo. Ale nezahojíš ty, co dělají stejné chyby, prostě nejde takhle rozdělit. Tady se mi zdá, že to prostě jenom tak udělalo, že zrovna teda zpěvačka se rozhodla, že použije tenhle formát, tuhle šablonu a tak si to tady prostě rozdělila plus minus od voka v tomhle místě, ale nemá to žádnou logiku a já jsem velký odpůrce toho, když se věci dělají jenom prostě, aby nějak byly a není zatím žádná jasná myšlenka, jasný statement, jasný názor, jasný postoj, takhle to prostě musí být, nezahojíš ty, musí být jasně tímhletím vypjatým vokálem, protože za A, za B, za C, a pak to musí úplně spadnout a druhý hlas, jakoby jiný hlas, možná nějaký alter ego, nevím, řekne, co dělají stejné chyby, ale řekne to klidně, potichu, na hranici slyšitelnosti, protože za prvé, za druhé, za třetí. A to bych jako fakt chtěl teda slyšet odpovědi tady na ty otázky, protože troufám si mít domněnku, že by tady jako zpěvačka s pěnými jasně na to neodpověděla. Hele, zase jo, prostě zase myslím, tohle je prostě aranžerská chyba. Plyne prostě skladba pomalu, jo. Plyne si, tak se prostě valí, tak se to jako pohupuje. A najednou přijde pasáž, kde máte zafiltrovaný vokál, který najednou tomu dá takovej víc upbeat, jo. Prostě najednou se to jako rozjede a paradada, parada, papapara, parapa. A to jasně samozřejmě v posluchači vyvolá pocit nějaký gradace. Že teda, aha, tak teď pozor, teď přivostřujem, zrychlujem, jo, napětí roste něco a teď přijde nějaký grande finále. Ale tady gradujem a najednou bác a zase to zpátky spadne a začne pomalý solo. Jo, to není dobře, vy prostě potřebujete tu dynamiku kočírovat, potřebujete si s tím hrát, potřebujete někde gradovat, ale to musí k něčemu logicky gradovat a tam se fakt něco musí stát, nějaký jakoby pomyslný vrchol nebo jeden z vrcholů té skladby. Ale rozjet to zpomala a pak to zase zpomalit, to nikdy nebude fungovat a to se přesně tady stalo. Já to pustím ještě jednou, jo, soustředíte se na to, jak se to rozjede tím jakoby rapem,
je tam velká kadence slov, to znamená, že jako hodně frází v krátkém čase, hodně textu vlastně tam musí narvat v krátkém čase, takže se to celý tak jako rozjede a nejdu se to zase úplně vypne. Pozor, teď po refrénu to přijde. A teď bych čekal nějaký prostě pel a poslední refrén a hotovo a čau. Ale ne, prostě kytarista tady si musí ještě zahrát své solíčko. Jo, blbá aranž prostě. Seneca jednou řek, že chybovat je lidské. Seneca jednou řek, že chybovat je lidské. Dobrá barva, chválím. Tady konečně jako ze zpěvačky se vyždímlo něco, co stojí za pozornost, něco, v čem už je nějaká trochu emoce. Jsem rád, že umí takhle trošku se do toho opřít. Jinak to bylo takový trošku na můj vkus gymnaziálně batikovaný. No, vydá, už tady máme skoro Gaia Messiah. Lidské. Ty a já jsme lidi, co dělají chyby. Jo. Hele, myslím si, že kdyby se ještě hodně zaměřili na songwriting a psali, napsali dalších třeba 80 skladeb a z nich vybrali 10 a ty by potom hodně cvičili a pak by z nich vybrali 3 a z těch ty 3 by poslali na 50 lidí z hudební branže, aby jim pomohli vybrat jednu, tak si myslím, že by udělali super song, jo? Že by udělali skvělou věc, že to v sobě mají, ta zpěvačka to v sobě taky má, ale je to celý takový prostě středoškolský, no já nevím, jak to nazvat, já si musím vymyslet nějaký nový přídavný jména, který budou dostatečně deskriptivní k tomu, co mě se honí hlavou za pocity a nenacházím pro ně často ty nejlepší slova, ale snad mi rozumíte, no, je to prostě přesně takový jak projekt ve čtvrťáku na Gimplu, no, tak to trošku na mě působí celý, je to takový nemastný, neslaný, nějak to jako plyne, nějak to jako hraje. Plně blbě tam vlastně není nic, ale zároveň to jako úplně jako sex appeal nemá. Hodně se mi líbilo, když tady na konci zpěvačka přitlačila na pilu a malinko se tam rozvázala a tam jsem najednou z ní cítil ten život, tu energii, to mě začalo bavit. To solo přišlo v blbej čas, ale bylo aspoň hezky zahraný se slušným zvukem, takže to vlastně taky trochu chválím. No. Nevím moc, co to. Jo. Hele, jak tady píše Cyber Olas, jo. Plynulo to docela příjemně, ale na druhou stranu po tom plynutí ve mně nic moc nezůstalo. A já mám bohužel jako podobný pocit, no. Takže na tohle příště pozor, jo, pěno. Musíte v těch lidech něco nechávat. Předposlední písnička dnešního večera, přátelé, a poslal nám ji Slavomír Bartoš a píše: Ahoj Majkláči, byl bych rád, kdyby jsi, to je špatně teda, Slavomíre, jo, kdyby jsi, se nepíše, píše se kdybys, kdyby jsi mrknul na mou novou tvorbu. Rok a půl zpět si pitval můj první klip, tak jsem zvědavý, co řekneš. A je, to jsem zvědavej, no. V minulých dílech jsem vždy byl až 11. tak snad to tentokrát vyjde. Slavomíre, tentokrát to vyšlo, si předposlední, si 9. A my si jdem pustit tvoji skladbu, jsem zvědavej teda za rok a půl, jaký jsi udělal progres. Přiznám se, že si nepamatuju tvoje jméno, takže tehdy to asi nebylo tak silný, aby ve mně něco z toho významného zůstalo, že bych si řekl, tyba jasně, Slavomír Bartoš, to je před rokem a půl, jak poslal tam tu skvělou pecku. Tak to si bohužel neříkám.
Tak pojďme, třeba se to změní touhle věcí. Ježíš, no tak, hele, vidím už tenhle záběr a už mě jímá hrůza, jo. Lampa tady, počkejte, já to tady kousek posunu, jo. Počka, to byste viděli. Tady totiž nevidíte úplně přesně. Úplně přesně tady nevidíte celou kompozici toho obrazu, to je důležitý, jo, protože tady hodnotíme často i obraz. Jo, tak ten obraz, ten frame končí někde asi tady, jo. Vidíte tu lampu nahoře v tom frameu, to prostě jak samozřejmě špatná kompozice. Jo. Tak, tady to trošku zdrcnu, abyste viděli, kolik to má zhlédnutí. Hele, 5000 jo, za 2 týdny, to je jako je hustý, to je docela dost. No, myslím, že to tady mi to nějak přeskakuje. No, to je jedno. Tak prostě má to 5000 zhlédnutí. Tak pojďme si to pustit, ale hele, ty barvy už teď, jo, to je tragédie. Prostě clona, vůbec ty lidi, tady hlavní aktéři, úplně zapadají do toho obrazu, jo. Vy to vidíte to, jo. Barevně, prostě to, jaký mají za sebou, kolem sebe pozadí, tady ten strom, ten barák, jo, koleje, prostě úplně tam mizej. To je jako filmařsky rovnou vidím, že to bude úplná amatérská práce, total, jo. Nemluvě o tady, o té lampě, teda, kterou tady řeže to okno nahoře, to prostě by taky jako profi střihač, profi kameraman nikdy také nenechal. Ten pocit znám, stal se mým stínem tolikrát. Falešnej, jo, falešnej, nejistý vokál. Je vidět teda, že tohle asi bude teda tady ta Denisa Parolková. Vidět, že prostě na tom hlasu moc nemaká. Prostě, jasně, může být trošku muzikální, zpívat asi umí, ale ten hlas vůbec není vyspívaný, vůbec není dobře postavený na té bránici, není vůbec pevnej, nemá v sobě jistotu. A jak si jde dolů do toho tolikrát, tak tam úplně slyšíte, jak se jí chvějou ty hlasivky, jak vůbec v této nižší poloze si neví s tím rady, aby to znělo přesvědčivě. Jo. To je prostě takový amatérismus, který je okamžitě slyšet a poznat a hned prostě víte, že to nebude profi song. Jo, to tam tak trošku lítá kolem toho tónu, který se snaží se na něm jako uchytit a zůstat na něm, ale moc se mu to nedaří, tak tam tak jako osciluje plus minus 20-30 centů kolem toho tónu nahoru dolů. No. Jo, kdyby se nevykašlal na to T na tom konci teda, protože on zaspíval v podstatě začnem hrá. A to je celý, jo. Že zase, dobrý profi zpěvák i skvěle artikuluje. A to je strašně důležitý, jo. Takže pokud máte slova jako hrát, tak, nebo tolikrát, tak to T na tom konci, do té nahrávky, skutečně musíte zvýraznit, jo? Emphasize. Prostě to tam musí být, to tam fakt musí být slyšet, to T. Protože jinak to zní jako kolikrát začnem hrát. A to je blbě. Jo? Ale jeho vibráto a jeho posazení hlasu je výrazně teda silnější. Lepší. No, slyšíte, začneme hrát. Na cestu svítíme si svíčkou, kterou chtěli jsme se hřát. Svíčkou, kterou chtěli jsme se hřát. Zajímavý. Co si budeš přát. Neusínej,
myslej lásku, každou chvíli let pod námi začne tát. Začneme do hlubin padat, o další nádech bojovat. La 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 la, la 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 la, začneme do... Ježišmarja, la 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 la, la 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 la. No tak, teda to nevím. To je úplně, se nám tady z toho stal La La Land. Ne, hele, tady to La La La, to tam fakt nemělo být. To, ježiš, to tam nemělo být. Tichou nocí přízrak ulicí se blíží. Dneska to je teda těžký díl, abych pravdu řekl. Nejenom ty tempa těch skladeb, teda dneska tady je fakt uspávací neskutečně, ale i textově teda dneska tady, přátelé, přiznám se, trpím, jo. Tichou ulicí přízrak se blíží, ty vole, to je teda síla. Hele, tady nevím, co tady teda čtou ty protagonisti, jo, tady v tom klipu. Já bych si moc přál, aby teda tu knihu tady držela ta slečna, ale slečna tady drží víno, takže ta prostě nasává, kouká někam kamsi úplně mimo tu knihu. Možná by bylo dobrý, aby si pár knih teda jako přečetla, jo, protože pak by ty texty možná nebyly tak zběsilý, jako tichou ulicí se přízrak plíží. Ale za něco to trošku stálo, no, tak možná kdyby míň nasávala vínko a víc četla poezii, tak by se to celý posunulo někam dál, protože tohle je teda, síla. Tvůj temný smích, to je čím mě na srdci tí. Temný smích, zajímavý. Jaký temný smích. A to je ten temný smích. No nic, ale už tady umírám z toho, jo. Ta skladba je teda nekonečná, je neuvěřitelně vleklá. Ten beat je slabý a to neustále backlight na tu akustiku, je takový cajdákovej. Hele, jako ten kluk má docela zajímavou barvu hlasu. Kdyby trošku ho někdo jako zmáčknul, zkompresoval, aby z něj vymáčknul nějaký víc života, trošku větší nějaký emoce nebo energii, tak si myslím, že ten má docela potenciál. No. Tady Denča Parolková je milá, hezká holčina, ale zatím teda stran zpěvu musí na sobě ještě dost zamakat, abychom to mohli brát vážně víc. Ten text, no dneska ty vole. Dneska ty texty, nevím, jestli jsem dneska nějaký jako výrazně kritičtější, ale dneska mě ty texty teda trápí, přátelé. To je, ty vole, temný stín se plíží ulicí. Tvůj temný smích, to je to, co mě tíží. Tak jsem si představil tady tu holku a její temný smích a nějak mi to nejde, jo. Tak nevím. Pojďme, poslední písnička dnešního večera. Slyším kytary a už trošku jsem pokřál malinko. Pojďme se nějak ještě, prosím, neuspat. Snad nás tady kluci z neúspěšné kapely, píseň s výborným názvem, od The Tales, snad nás tady trošičku vyvedou z téhle strašný bažinatý, letargický, umrlčí nálady. Bum, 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 bum. Že autu na nás čeká, to
vejdem do arény, skoro každého čeká, že přijedou si nás poslechnout i nějací Němci. V backstage budou řízky, kačený a utopenci. Nám se ale nechtělo, do Prahy je to dálka, vlakem 4 hodiny a pár lahvinek alka. Zůstaneme radši doma, ve zkušebně zavření, povídat si o tom, jak je hudební průmysl zkažený. Volej nás na festival. To bylo vtipný náhodou, docela se mi líbilo. To docela odráželo realitu kapel mimopražských. Zůstaneme radši doma zavřený ve zkušebně a budeme si povídat o tom, jak hudební průmysl za nic nestojí. No. Tak to je docela přesný, to mě pobavilo. Nějakej rock and ring, že prý by nám předskakoval samotnej Gypsy King. Německy však neumíme, jak bychom se domluvili. Navíc hrajem patnáctiny, už jsme účastci slíbili. Pak nás chtěli do Hradce, nějakej rock for people. Brnčícího telefonu, to by jeden chcípl. Radši mobil vypínáme, dva kšefty nám stačí. Zimně hrajem v Sokolovně, nejsme žádní sráči. My jsme kluci z neúspěšné kapely, a my byste jenom proti věděli. Panašky mi neradí a slova není pro nás. Radši kašle na skutku a do večera horat. My jsme kluci z neúspěšné kapely, a my byste jenom proti věděli. Panašky mi neradí a slova není pro nás. Radši kašle na skutku a do večera horat. Stejně chodí s prosíkem, prý aspoň na majáles. Člověk už je bezradný, kam by před nima zalez? Proč go? My jsme kluci z neúspěšné kapely, aby my jste jenom proti věděli. A naši mi neradí a slava není pro nás. Radši každá na zkusku a do večera voraz. My jsme kluci z neúspěšné kapely a do večera voraz. Jo, hele, to vlastně bylo docela vtipný. Líbilo se mi to. Punkovka jednoduchá, kde ústřední roli hraje text. V tomhle případě vtipnej, trefnej. Má nějakou myšlenku, má nějaký for v sobě. Líbilo se mi vlastně i to, jak je to zaspívaný. Je to takovej vohnoutovský styl. Kdy tam je vlastně... Jak bychom se domluvili, navíc hrajem patnáctiny, už jsme... Navíc hrajem patnáctiny, jo, to ani není zpěv vlastně, ale je to funkční, je to dobrý, je to dobře nafrázovaný vlastně na to, že to je úplný punk a čekali byste, že tam nebudou absolutně žádný pravidla platit, takže to funguje dobře, takhle z toho nadhledu velkýho natočený to docela dobře rámuje tu... Rámuje ten záběr, do kterého se vejde teda celá kapela, na všechny je dobře vidět a už to i jak koukají na vás ze spoda, tak máte pocit, že oni jsou tak jako vlastně neúspěšní, že už na ně koukáte z vrchu, ať chcete nebo ne. Prostě ty věci, jsou to detaily, které hrajou roli a které působí na nějaký podvědomý úrovni a tady v tom případě si myslím, že se to fakt povedlo. Takže jako asi to nebude další Miraj, který bude vyprodávat u tu arény, ale rozhodně to je kapela, která pobaví a kterou bych se vůbec nebál vzít na nějaký letní festáček, na nějaký odpolední čas, kdy je to spíš o tom chillu, o té zábavě a tam je přesně prostor pro kapely tohoto typu, takže The Tales bych si klidně naživo někdy tímhle způsobem dal. Bylo to vlastně docela milý a tím humorem to bylo zábavný. No, tak já se omlouvám. Já už tady zívám, protože dneska to byla teda těžkotonážní nálož samých pomalejch, unilejch písní, který bylo těžký přežít, ale prokousali jsme se úspěšně až do 10. skladby dnešního večera, tedy do konce Majkláčovy pitevny s pořadovým číslem 86 a já vám moc děkuju za pozornost. No. Na tip týdne na Benzum tentokrát moc tady nic moc podle mě nebylo, no. Budu muset zase hledat někde trošku asi v jiných vodách, teda než,
než v tomhle díle Majkláčovy pitevny. Ještě jednou děkuju a dávám props Trigonu Mortis, tady můžete vidět jejich tričko Death Metal z Vysokého Mýta, takže na něj klidně mrkněte. A kdybyste náhodou chtěli, abych taky vám tady zpropagoval vaší kapelu, tak jak jsem říkal, radši tady budu sedět v tričku nějaký lokální kapely, než v tričku nějaký třeba skateový značky nebo nějakého jiného nadnárodního fast fashion brandu, takže klidně, pokud mi chcete poslat triko vaše, abych tady vás mohl propagovat, tak mi napište kdekoliv, na jakýmkoliv kanále a domluvíme se, kam případně můžete tričko poslat. Já teď už moc děkuju, děkuju za vaši pozornost, díky za lidi, co se účastnili na chatu, děkuju. Děkuju zároveň strašně Rastovi, Daročejnicovi, kterýho tady znáte z chatu, který mi pomáhá s YouTube kanálem, který udělal tyhle ty pěkný thumbnaily teď ke každému dílu. Za to teda strašně děkuju, bylo to fakt. Fakt se to hrozně zvedlo díky tomu design toho kanálu. Věřím, že to zase pomůže získat nějaký další zhlédnutí, což je pomoc kapelám, který se v tom každém díle objevují. Takže sdílejte prosím Majkláčovu pitevnu, pomáháte tím kapelám, který tady byli. A já se budu těšit za týden zase na viděnou. Tak jo, tak se mějte moc fajn. A jak píše Necibici, vidíme se v Aši, protože The Switch ve čtvrtek teďkon v Brně a v pátek v Aši. Takže doufám, že tam všichni přijdete. Budu se moc těšit na viděnou a mějte se moc fajn a tvořte dobrý pecky. A hlavně prosím dobrý texty, protože dneska to teda byla trága.